Čau, jmenuji se Dušan Nujkl, natáčím kvalifikaci na Fit Monster kategorie Masters. 60 kg lačince, 20 kg osa, 20 kg kotouče. Všechno. Kde budeš, na jaký budeš? Super. Tak jo, takže jsi ready, Dušo? A mě první kameru, jo? Můžu? 3, 2, 1, pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Pojď. Pojď, vem to. Pojď, Duša, pojď. 1, nezastavuj se tam, hnedka nahoru. Hnedka nahoru a hnedka dolů. 2 a hned dolů, nerovnej se. 3, 4, 5, super. 6, Aničku, vydrž. 7, nevadí, jo? Tati, jo? zvoní ti telefon. Díky, jsi hodnej, teď mu ho nedávej, jo? Teďka on natáčí, jo, Toní? Jsi hodnej, jo? Nedávej mu ho teďka. Tak mu ho dám. Budu mu ho dávat. Dík, dávej si na sebe pozor, jo? Ježiši. Pojď, Dušo. 8. Nerovnej se, proč se tam rovnáš? 9. Hned dolů. 10. 11. 4, pojď. 2,5 za tebou, pojď, rychlej. Nechoď tam. Pojď, vem to. Pojď. 12. 13. 14. 15. Už 3 minuty za tebou, zrychli trošku, jo? Pojď, teď to stihneš. Pojď. Pojď. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, super. To je ono. Pojď. Pojď 7, pojď. 3,5 minuty za tebou, zrychlej, pojď. 7, pojď. 9, 10, 11, 12, pojď ještě 3. Pojď. Pojď nárazku, pojď. Dva. Pojď ještě jeden. 3, paráda.
2:21. 3 minuty máš. Ty trošku zrychlit, abys to stihnul. Pojď. A nezastavuj se tam. 1, pojď. Hnedka dolů, pojď. 2. A je ono. 3. Pojď. A znova. Zrychli. 4. 5. 6. Pojď. Zrychli, pojď. 7. 8. 9. Super. Paráda, pěkně jdeš, pojď, už pojď. Až 9 kousků, pojď. Pojď znova, vem to. Vem to, pojď. 10. 11. Minuta 20 už, musíš zrychlit. 12. Podvol. Pojď. 13. Podvol. To nestihneš. Podvol. 15. 16. 17. Pojď. 18. Pojď, ještě 3, máš půl minuty. Vem to, pojď. Pojď. Pojď, ještě 2, dělej. Pojď, a ještě dáš jeden přestupat aspoň. Dej 2, dej 2. Dej 2. 10 sekund, dělej. Pojď, vem to. A ještě dej přestupat. 3, 2, 1, pojď. Super. Ale rozpočujte se, a bude první. Bude první. Je to úplně jedno. Minuta za tebou, už ještě máš ty. Můžeš, ale musíš si stoupnout tam, kde jsi na čínku. Ještě. Tak, super. Ještě si dál, jo? Tam, kde jsi na čínku, jo? Tak, tam bylo pěknější. Tak pojď, máš 2 minuty.
1. Když jsi přijel, tak musíš hned. Ty máš tu toho půl. Hnedka, jo? Jsi rychle, pak rychle. Je to tak? Já nemám klíče. Počkej, vydrž. No, ale ono to bylo 1, super. Počkej teďka. Pojď. 2. 10 sekund. Okay. Tak, stůj. Tak, teď ukázat čínku aparát. Takže 15, 30 kg na každý, to je 60, 20, 80, plus 2,5 90 kg. Super, paráda.